vypadá na suchý únor. A překročili, tak jak zůstala v noci. S rukama obtočenýma kolem kočičího kalechu. Rozhrnul trochu závěsy a světlo rozřízlo pokoj na dvě půlky. A asi jen její tělo, jenom její tělo je drželo u sebe. No, protože jinak by se začaly vzdalovat a do té díry prostřed pokoje by se pomalu sunul ze stínu všechen nábytek. Chlast! A možná nakonec i ona. Dá se v pádu do propasti zachytit vasu spíc. A když by byla v trhu překročena nosnost kořínku, když by letí to překročení. Tak řekni mi, dá se v pádu do propasti zachytit vasu spíc. A když by byla v trhu překročena nosnost kořínku, aniž by byla překročení. Pár do propasti a zachytit hlasů spících, dá? Nebo nedá? No, zaplašil tuhle představu a trochu přitáhl závisy k sobě. Pola pokoje se k sobě přiblížili. Nebyl klidnější. Jenže tím spustil přímo na její záda z okna tenký světelný lano. Trochu se živé chtělo prachem prostoru a jasně ukazovalo směr, kudy se dá z tohoto světa vyšplhat někam do slunce. Co když ji probudí? Všechno se to stane. Co když ji neprobudí a nestane se nic? Pomyslel si a šel postavit na kávu, aby konečně začal ráno.